Pojď, Denis. Hele, ale musí za ním vracet se taky. Pomoci. Ven! Ven! Dane, pojď jim toho. Zaber, Martine, zaber! Dobře! Hezký, pojď! A pryč! Hezký! Janka, výborný! Pojď! A pojď! Běž! Dej gola, jeď! Adame! Pojďte, pojďte.
Zebra, kluci, Adame. Bacha, Branka. A v klidu. Dej to pryč, letní brány. Pomocte mu. A pryč. A pojď, Maxi. Jo. Se štěstí unavilo. Hezký, krásný.
a Škoda. Škoda. Jo. Pojď, Adame. Max. Jo! A dáme kousek od... 5 sekund! Střela!